to bylo, že se s tebou nejela. Já jsem tam najela moc zprava. A potom jsme nebyli domluveni na přitahování. Takže jsem teď potom... Jsme se vykupili. Takže jsem tam potom skočil. A my jsme se trefili do brány. Trichofen. Spadnete. Spadnete. Jestli si tam neprodřel drážku, ale statečně. To se stejně pověří. A hlavou. Chudák. Který odpor je marný. A jak půjdeš zpátky? Měli jsme si ten člun. Teď by se hodil. No ale jak byste nás půjdu přečet, sedím tam musel jít. No na tom člunu bych seděl. No jak by se stáhl. No že pan by tam les a pak by se by přistoupil. Jo, jasně.